Takže ahoj, já tě vítám u mého dalšího videa. Dneska to bude video, jak si můžete všimnout, tak už jsem se pustil do letby. Už mám asi takových 10 hektarů, už mám, to je jedno pole, už jsem udělal 10 hektarů a tady jsem začal, to má asi 6 něco. No, tady to nevím, říkal jsem to možná v tom předchozím videu, odpomítání, to jsem podmítal na stejném poli. Dneska jsem začal tady na tom poli a mám jako loni svůj pluh. Tady se na něj podívat za sebe, ukážu vám ho. Povím vám o tom pluhu trošku víc. Zase jak s tím věcím díl, tak už zase vím nějaký věci, co jsem předtím nevěděl. Už se otáčím, dělám se větší obratě, protože je to lepší na smyky. Je to lepší na srdcí mašinu. Takže si dělám větší obratě. A je to lepší pro mě na otáčení, že necouvám, jdu popředu a točím se. Jezdím na 670, 680 otáček, teda 1600, 1700, jak to vyjde, 5,4 míle, to je nevím, asi 8,5 km v hodině, něco takového. Je to C2. Předek mám zaplý, jezdím bez uzávěrky, tady to jde pěkně. Tady na tom poli je písčito a hlavně hodně kamenné, fakt jako hodně kamenné. Tam u toho prvního sloupu, tak tam jenom je skála, kouká, co to je za ptáka. Tady mám nějakou myšku smažila, to je dobře, něco najes. Takže tady na tom poli je strašně moc kamenné, to tady uprostřed tolik kamen není. A zase tamhle, jak začal ten kopeček, tak tam je zase hodně kamene, moc. Možná na tobe uvidíte, já se takhle koukám dozadu. A to je tady, vidíte, že nemusím řídit, že to v tom drží samo. Práší se nám od toho. Máme totiž teď začal zase ten týden sucha. Máme kolikátýho, 8. září, začala nám škola. Takže to je hovno. A tady na těch místech, tady je to lepší, tady tolik kamínků není, ale tamhle z začátku, tamhle dole takhle pod tím kopcem a tady nahoře na kopci začíná být zase hodně kamene. My zpomalíme, nějaká motorkářka. Už se mi stalo válečné zranění. Nevím, co vidíte, tady je docela náplast. Jsem otáčel dláta, stejnou se mi závěd na šroubu. Protočil jsem mi šroub v ruce, no. Ta hlava toho šroubu jsem mi protočil v ruce a je to docela hluboký, ale myslím si, že to na šití nebude. A i když je to trošku do masa, tam vidím, ale je to v pohodě. Tak, jezdím zase se svým Johnem 6820. Už jsem postřikoval zase, mám tady na ten monitor. Už jsem postřikoval, jsem stříkal Roundupem zase na podzim, teď v létě, aby jsme ten plevel zamezili. Postříkal ty pole, kde bude pšenice, tak jsem postříkal Roundupem. Tady už ojal na pšenici, tady na tom poli. Tady na tom poli předtím jsem ojal na ozimý ječmen. Letos ozimý ječmene nebudeme mít 20 hektarů, ale jenom 10. Protože na jaře budeme sejít hodně ovsa. Na jího. Takže letos bude i méně pšenice, méně ječmene. A dáme spíš oves. Nevím, jak to mám ještě v plánu, ale takhle to zatím je. Docela dost vám práši, když se podíváte na ten blatník, tak mám tam docela zvrachu. Tady už se trošku začíná ty kamínky. Ono to hodně cítí, no. Jak je ten pluh, jak je odpružen na těch pružinách, tak dělá, tak se pěkně zvedá a dává dolů, že kdyby to bylo na ty střižní šrouby nebo kolíky, nebo to je nesmysl, tak každou chvíli budu chodit ven a vyměňovat, protože každou chvíli to zvedne jako docela dost. Teď je ještě v pohodě. Tady je, jak jsem říkal, tady je míň toho kamene, tady vidíte, že je taky tmavší půda.
než třeba tam nahoře, tady taková lesata, jaký tam ten kámen, ten písek prostě, tak... Takový trčí, no. Sucho dělo svoje. Tady na tom poli zase mám podmítal s podmítačem. I hnojil asi, nevím. Stříkal vedla, nevím. A prostě tady ty pole už znáte, tady ty tři. Jebne do země. Najdeme si, pustíme to, dáme dvojičku. Asi si utřeme skvědačem. No, tam je. Tak. Dáme jde pechyňka. Tak. Myslím, že už jsem za půlkou. Ale tam se takhle sužuje. Teď jsem v tom nejdelším přes ten kopec. Musí to ubývat, musí. Láta nesmí ubývat, želízka nic, plaze nic, ale pole musí ubývat. Aby jak tady u nás teď přes týden pěšelo, takže se to půda pěkně nasákla. Jemní vláha, akorát ten povrch, jak je sucho, tak je vysušený a vzniká ten prach. Ono to vypadá, že je možná suchý, ale ono to dole je docela mokrý, jako akorát, je to optimální, teď pěkně se nám to drobí. Když jsem ojal ten ječmen na tom poli, tak tam jsem s váma hnojil, tam je vidět znojení. To pole je extrémně mokrý, takže tam prostě to tak dobře nešlo, nechtěl táhnout. Vlastně tam jsou takový lívance, tady jsou pěkně drolí ta půda, jak je tady písečná, tam je prostě jíl a prostě těžká hlína a tady máme lehčí půdy. Pohnul jsem si jelínka před sebou, protože jsem měl a prostě jak od stromu, tam na tom stromu koukají větve dolů. On tak jsem měl, on se mi to od toho plesklo. Pohnul jsem ho, pak jsem ho rovnával zpátky chudáčka. Takže mi napište vy, jak hojáte, nebo co používáte a tady ty věci, co mě to zajímalo. Protože ohrba je jedna z mých nejoblíbenějších aktivit. Takže za sebou vidíte tu práci. Když jste dobře seštěvovaný, takhle to aj baví. Pěkně se na to kouká. Drží to v brázdě. To vám povím něco venku, v tom pluhu ještě. Tady už jsme, kolik máme hodin vlastně? 4:45. Dneska to vidím do 7 asi. Co se vám změnilo od posledy, co jsem natáčel? Natáčel jsem na posledy balíkování, mám za to asi jo. Změně božník. Ne, z podmítání, já nevím, ne, z balíkování, jo. Budu natáčet ještě jedno video z podmítání, tamhle z toho pole, tam už pásko, jako na kopci, tam mám, taky natočím video z podmítání, protože to bude poslední pole, co budu podmítat, tak ať se vám tak jenom znovu ukážem podmítač, ať nemáte jenom jedno video z něho, pro ty lidi, co to baví, to podmítání. Stříkání se na nás netočil, protože ten postříkovač zazejpanej, já se zlobil, jako vždycky, s ním tady není v pohodě nikdy. Tak. Tady to zvedneme, otočíme, jebnu to země a půjdu ven. Času mám dost, nemusím nikam chvátat s touhle dvou, protože no, ten stand-up jsem stříkal, tak teď to bude týden v neděli. Takže mi 14 dní se říká, že bychom ho měli nechat.
takže času mám dost. A musím spodně na 16 hektarů a z oratej už mi zbývá asi 3,5, něco takového mi zbývá, takže to je krása. Počkáme, až se zahloubí. Tak, je. No, dáme plyn dolů, ať se nepláca nafta zbytečně. Vezmem poctivou pracovní obuv. A jdeme ven. Fuj, prach. Je. To tady přelezeme. Tak. Máme ho tady. Penland EM100. Tady nad Vltavou Jarešovice zase. Co znáte. Tady vyhrál Penland roku 2012. To první místo. A co bych vám... Takže od čeho začneme? Začneme ze zadu. Od kolečka. Tady máme kolečko. Co bych vám... No prostě kolečko tady. Já nevím, jestli to vidíte, asi jo. Tady na tom se doštelovává hloubka. Mějí se hloubka vepředu a vzadu, aby ten pluh byl pořád v rovině. Kdyby nebyl v rovině, tak vepředu se sjíždí třeba víc a vzadu míň, nebo vzadu víc a vepředu míň. Tak se musí udělat tak, aby vzadu a vepředu to bylo stejně hluboko. Tak od toho jsou tady ty dorazové věci. Pístek na tlumení. To když dopadá, se otáčí do kolečka, aby nebyly takový řachy tady na to, tak je tady o to ten pístek, který to tlumí. Tady máme krydlo, známe. Takže dláto. Tady máme. Se postavím takhle k tomu, si tomu sednu. Tady máme V-díl. Tady vzadu máme splas. Tady máme zahrnovačku, radlici a tady, ty já jsem teď zapomněl, ostří. A jsou dva druhy splazů, tady ten krátký splas a potom my jsme omylem objednali 4 dlouhý splazy a 4 krátký splazy, takže jsme to museli dát, že tady to jsou na jedné straně jsou krátký splazy a tady jsou ty další splazy, takže vidíte tady patku splazů. Splas ten delší, protože tady patku splazu nedáme, tady to neprošáhne tady ten šroub, jestli to vidíte, tady ten, takže tak. Tady máme, půjdeme dál, tady se nastavuje tuhostý pružiny, tady na těch šroubech, jak při jakým nárazu, aby se připružila a takhle. To máme tady jednu maznici, to je všechno, jedna maznice, na jedné radlici. Víc tady není. Tak. Tady máme, na tady tom pístku máme 2. Tady máme 3. 4, 5, 6, 7. A pak máme maznice tady na pístu na otáčení, nahoře dole a hlavně na otáčení celé konstrukce. A k tomu se dostaneme. Potom půjdeme. Je jasně odpěrná nožička. Tady se nastavuje, tady na tom se nastavuje, jak moc velký záběr té jedné radlice. O to tady slouží tady ten šroub, nastavení toho celého. Buď je vario, to je hydraulicky, anebo tady ručně, máme tady to ručení. Pomocí tady těch, i tady to se dělá pomocí hloubka dorazu, všechno. To je nastavený. Tady máme rozvaděč na hydraulický okruh. Tam mám to v jednice, tady je na jeden hydraulický okruh na otáčení. To je tady do písnice, která přetáčí ten pluh. Pojďme dál. Je to klasicky chycený do 3. bodu. Do šavlí. A samozřejmě 3. bod, který máme. Tam mám úplně na... Tady máme tam úplně na nejnižším, tady na tom prostředním, tak mi to dobře vychází. A to by tak mělo být všechno. Já jsem tady zapomněl si zavřít víčko. Jsem si umýval ruce. A to je asi všechno, co bych vám o tom pluhu tady zvenku pověděl.
Tady na to není, to je prostě jednoduchý pluh, samojištěný, takže nic neřešíš, nevyměňuješ nic, žádný šrouby, když se ti předevou, tady ne, tady prostě to jde pořád. A jo, ještě hloubku orby, mám sem 30 v zemi, mám na 30 cm hluboko, pro někoho se to zdá moc. Pro mě je to ideální, protože aby se ta půda prokypřila pořádně. Mě to takhle vyhovuje. Tak se to utáhne, úplně bez problémů. A my nemáme žádný tady zákazy, takže si můžu jet jak hluboko chci. Rozhodlíme kotel, dáme to plynová spojka, dopředu rozjede se mi to samo. Dvoječka, akorát si tady musím doladit ten plyn, jak jsem oddávaný, tak nechám ho takhle a jdeme dál. A já mám takový lehčí zoubek, ale to se nějak podá. Na konci se rovná všechno. Doufám, že tady bude vidět, jak se celá tradlice celá nadzvedne. Doufám, nevím, se to ještě tady nevidělo, dělalo se to často. Takže, no jen takhle můžete, když se zaměříte, tak jenom lehce tak nějak jako povyskočí. No ta pržina, jak pracuje, se natahuje a takhle postupně. Ale zatím nic, no. Tamhle máte staré město, náměstí. A co bych vám ještě pověděl o tom? Máme 8774,8 motohodin. Takže si můžete porovnat, kolik jsem jezdil motohodin od předešlýho videa. Myslím si, že to bude dost motohodin. Teď budu muset asi za 10 motohodin dělat, au, jau ty vole, dělat údržbu. A jakoby ne vole, ale mazání, protože mělo by se v katalogu je napsáno po 100 motohodinách. Mám za to, že po 100 motohodinách by si měl ten traktor mazat. Maznice jako myslím. Takže to vždycky přejedu celý. Ono to není asi tak náročný. Takže, no, takže to vždycky namažu. Za půl hoďky je to namazaný. A můžu asi jezdit. Tam se vždycky najdu tu chvilku, kdy už třeba mám do oráno. A třeba když to přejedu o 5 motohodin, tak se nic neděje. Ale že prostě, aby ten traktor byl namazaný. Aby nic nešlo na sucho. Náprava přední a krži, aby nešla na sucho, prostě musí to pořád být mokrý, aby se tam nic jakoby nezničilo. Tak, jdu na tady pořád toho kopu, nějak spolem jsem spokojený. Nám k němu nic, co bych mu vytknul. Jo, to je radio, tady. Natáčím 19 minut už, nezdá se to, natáčím už docela dlouho. Takže ještě vám tady dám, jdeme nahoru a tam se pak s váma rozloučím. Aspoň teď můžete pěkně mít záběr na ten pluh, protože jsem pořád skoro pořád celou dobu otočený dozadu, protože mi tam drží samo, protože podívat na to kolo, nevyjede ani tam, drží pořád v jazdě. Takže tak. Určitě mi napište do komentářů, kolik vy jezdíte s pluhem. Já jezdím těch 8,5. Takže při tady těch mých otáčkách ten traktor pálí nejméně nafty. A zase na jedničku bych jel 7. Takže 1,5 km hodině znát. Když jezdí celý den o kilometr a půl hodině míň, takže otočíme zase pluh. Už se mi dneska stalo, že jsem zapomněl ten pluh otočit. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore?
Já jsem dostal začený plen na toho stranu, tak jsem se musel zvednout. Neznačil jsem otočit a přejeřil to znova, no ale... Tam to možná vidět, jak je takový ten schůdek, ale... Není to poznat tolik, je to, aby... Zadělalo se to dobře. Obdo země. Natažený nohy. Neřešíš nic. No, teď bylo vidět. No, už to začíná. Máme to hodně cítit, když ta radlice, tady je třeba kamen, a ta radlice takhle jede, tak ona třeba takhle narazí do kamene a přizvedne se asi jede po kameni a se jde dolů. Takže pěkně takhle oblí ten kamen, který by třeba popřípadě nevyndala, aby zbytečně se nevytahovaly ty velký kameny nahoru, tak takhle to jenom nadzvedne, přijede nad tím kamenem a jde zpátky dolů. Takže to je úplně perfektní, je to skvěle vymyšlený. Pěkně se to otáčí. Vždycky, když to otočí, jak se ztratil nějaký dláto nebo něco po cestě, se taky občas může stát. Pít to do země a jdem. Začal mít docela hladík, 5. hodina, začal mít hlad. Ještě chvilku musím vydržet. A třeba mi napište do komentářů, jak jste se těšili do školy. Ty, co už do školy nechodějí, tak tam asi nepíšete nic, protože asi do školy nechodíte, to je jasný. Ale ty vy, co jdete do školy nebo jste v škole, tak mi napište do komentářů, jak jste se těšili, kam chodíte, či tak po případě na školu. A to bylo tak nějak vše. Takže jdu nakonec dolů, se s vámi rozloučím. Jo, mám tu ještě daný počítač na balíkovač, protože se může stát, že třeba půjdu někdy někam balíkovat. Se taky může ještě stát, je září ještě, takže tak to jsem se tady nechal, protože pak půjdu taky stříkat. Ale teďkon půjdu sejt za pár dní. Chtěli bychom toho 15. 15. 16. a zase jít o zimě ječmen. Aby jsme to měli skrku co nejdřív, aby bylo zase tady včas. Takže 10. počítejte s tím, že bude video. Kdo se těší na setí, tak se těšte, kdo ne, tak prostě co na to video nekoukejte, když vás nezajímá. Švihlo do země. Nemuselo by se teda šit, bylo by víc vidět. Je to pořád jak padám z hlavy. Tak. Já jsem se tady pro to video s váma chtěl rozloučit. Když mi necháte nějaký komentář, like, odběr, po případě sdílení. A určitě se můžete ještě na další videa. Nechte mi nějaký ohlasy ohledně minulých videí, co bych měl zlepšit, co by se vám líbilo, kdybych dodal do těch videí a takhle. Takže já se s váma do tady to video loučím. Mějte se pěkně a zatím čest.